Až do listopadu bude uzavřena jedna z pražských tepen, Husická ulice na Žižkově. Ta projde kompletní rekonstrukcí. Dojde k absolutní přestavbě této ulice. Změní se částečně profil chodníků, tak, aby tam už nedocházelo k parkování na chodnících, což bylo velmi nebezpečné. Přestavíme také všechny vrstvy vozovky a kompletní konstrukci vozovky z důvodu toho, že se jedná o velmi vytíženou komunikaci, dalo by se říct až jako městskou radiálu. Také tam dojde k úpravě chodníků, kde bude použita kamenná mozaika. Dopravu v Praze tak čeká další velká komplikace. Změny se dotknou i autobusů a tramvají. Některé linky budou přesměrovány, jiné zrušeny. Linka číslo 15 bude vedena z centra ze zastávky Olšanské náměstí přes zastávky Olšanská a Biskupcová do vozovny Žižkov, kde bude ukončena. Dále dojde i ke změnám v provozu autobusu. Linka číslo 133 bude zrušena, linka číslo 175 bude vedena v jiné trase. Změny se dotknou i zastávek Florence, U památníku nebo Olšanské náměstí. Rekonstrukce Husické je rozdělena na tři etapy. Bude vždy tato ulice uzavřená právě v tom daném úseku, kde bude prováděna stavba. Objízdné trasy budou vedeny po ulici Seifertova a Prokopova u první a druhé etapy. U třetí etapy zatím připravujeme kompletní dopravní opatření. První dopravní komplikace se na Žižkově projevily hned po uzavření ulice. Ty největší v Táborické a Seifertově ulici, kde doprava takřka stála na místě. Zpoždění nabírali jak tramvaje, tak autobusy, a to až 45 minut. To mělo vliv i na dopravu v oblasti Smíchova, Řep, Dejvic, Strašnic a Hostivaře. Lukáš Kubát, Televize Praha.